Litoměřický městský úřad bedlivě sleduje dění v sociální oblasti a monitoruje potřeby a problémy organizací, kterým každoročně nejen finančně pomáhá se zajišťováním sociálních služeb. Místostarosta Jan Santo navštívil v minulém týdnu Litoměřické kontaktní centrum a domov pro matku a dítě. Důvodem té návštěvy bylo, protože odbor sociálních věcí už pomalu připravuje rozpočet na příští rok, takže jsme se chtěli seznámit se situací těchto organizací a nejenom těchto, teda navštívíme i další organizace, které město nějakým způsobem podporuje a jsou na území města. Takže jsme si tyto organizace prošli, chtěli jsme se podívat na jejich zázemí, hovořili jsme o jejich problémech, o jejich výhledech do budoucnosti a samozřejmě budeme rádi, pokud nějakým způsobem tyto služby v městě budou zachovány a samozřejmě město počítá s tím, že ve svém rozpočtu jim přispěje na provoz a na činnost těch služeb, které v rámci města poskytují. Tyto dvě organizace, které jsme navštívili, tak samozřejmě je nevyužívají jenom klienti z Litoměřic, ale víceméně z celého litoměřického okresu, takže pokud bude ta možnost a budeme s vedením ostatních měst v rámci litoměřického okresu a tu strukturu té klientely víceméně máme, ty nám organizace předložily, tak se pokusíme s nimi jednat, aby i ostatní obce nějakým způsobem na provoz těchto zařízení přispěly. Litoměřické K-centrum navštěvuje každoročně zhruba 150 až 200 klientů z celého regionu. Lidé, kteří mají problémy s návykovými látkami, zde naleznou odbornou pomoc a mohou využít celou řadu služeb. Je to ten výměnný program, kde měníme ty jinější stříkačky za použitý čistý, k tomu i materiál a veškerý ty NIFA. Děláme poradenství, děláme hygienický servis, takže klienti tady mají možnost jakoby toho základního sociálního zázemí, nebo nahrazujeme to základní sociální zázemí, takže se tady máme možnost osprchovat, vyprat prádlo, zprostředkováváme jim léčbu, děláme tady jako odběry z krve, takže jim testujeme infekční choroby, jestli nemají infekční choroby, testujeme i přítomnost drog v moči, pokud potřebují klienti třeba nastoupit do práce a byli by tam testovaní, tak si takhle u nás můžou vyzkoušet, jestli jsou už čistý, jestli už z toho vypadli a tak dále. A pak je tam sociální servis, takže někteří naši klienti žijou na ulici, takže nemají ani občanku, nemají vyřízené základní věci, takže tohle to nějakým způsobem je snažíme víc. Máme tam základní zdravotní ošetření a všechno se to jakoby točí kolem těch závislostí, těch nutných věcí, takže dá se říct, jako, že by stěžení je to poradenství s tím výměnným programem. Že? Provoz K-centra financují kromě jiných také všechna větší města na Litoměřicku. Zde však vzniká problém, že v některých městech, jako například ve Štětí, je počet drogově závislých mnohem větší než jinde a podíl města tak náklady spojené především s dobře fungujícím terénním programem K-centra zdaleka nepokryje. Potíže řeší i domov pro matku a dítě, který se potýká především s přetížením své kapacity. V současné době je v našem zařízení ubytováno 7 lidí, 7 dospělých matek. Pohyb je, ale můžu říct, že poslední období prakticky neklesá na všech vytíženost kapacity pod 95%. Nikdy jsme takovýhle stav nezažili a je to hodně. Máme v úvahu navýšit kapacitu toho domova o jeden ubytovací pokoj. Uvidíme, co to pomůže. Víc ten barák nafouknout nemůžeme.